Jak zabít upíra? Pár způsobů tu je. Můžete ho polejt svěcenou vodou. To se mu líbit nebude. Slunko mu popálí kůži. Narvat mu do huby česnek? Dobrá volba. Půjde na alergickou reakci. Co ale pomáhá nejlíp? Useknout mu hlavu nebo kolik do srdce. Topol osika to jistí, baby. Jdeme lovit upíry. Brzy budeš zdravý jako rybička. Rybičky jsou zdraví. Když je hodíš na grill, tak jo. Děkujeme vám, pane. Doktor Michael Morbius, k vašim službám. A mám tě. Proč ti nevadí slunko? A proč by mělo? Šmejde! Končils? Jsem lovec upíru. Blade. Pane doktore, chce se mi Blade? Běž si lehnout, hochu, hned jsem u tebe. Čas zemřít, hnusná zrůdo. No promiň, ale tohle si nezasloužím, bavlněná tlamo. Už nebudeš ubližovat nevinným. To ani nemám v plánu, jestli jsi nevšiml, tak tu léčím nemocné děti. Jen kamufláž. Jsem sice upír, ale s tím je konec. Teď jsem vegan, jím jen vejce a piju mléko. To není moc veganský. Neměl jsi si jít lehnout? Dobře, strýdo Morbe. Vidíš, nic jim ode mě nehrozí. Páchal jsem sice zlo, ale chci všechno odčinit. Léčím nemocné a chudé. Ty vidíš upíra a co? Hned jsem podle tebe vrah? Předsudky, hochu, to není správné. Zamysli se nad sebou. Promluvil jsi mi do duše. Máš pravdu. Omlouvám se, pane doktore. Už je pryč. Ano, odešel. Umělá krev, ta by měla všechno vyřešit. Doktor Michael Morbius? Kdo se ptá? Já mám pro vás nabídku. Jdeme lovit. Kurva už! Už kam, ne. Zase to vypnout.